Jaternice. Vepřová játra rozdělíme na dva díly. Polovinu jich dáme vařití s vepřovou hlavou, plícemi, srdcem a jazykem. Druhou polovinu syrovou jemně usekáme. Vařené maso rozsekáme, přidáme k němu syrová usekaná játra, polévku dobře namočené housky, koření, utřený česnek a sůl. Sekaninu dobře zamícháme a podle potřeby zředíme mastnou polévkou. Vepřová dobře vypraná a čistá střívka z jedné strany zašpejlíme. Pomocí stříkačky sekaninu naplníme střívka. Zašpejlíme a na druhé straně a dáme vařití do vařící polévky na několik minut. Když vyplavou, jsou dost uvařeny. Vařené i hned vyndáme. Popícháme je jehlou a opečeme je na sádle.